Dobrý den, vítám vás na Sokolské ulici ve Zlíně. Dnes bych vám chtěl představit krásný byt 3+1, který se nachází v tomhle domě. Pojďme se na něj společně podívat. Kompletní rekonstrukce bytu proběhla v roce 2008. Byt je stále ve výborném stavu a podlahová plocha je 77 metrů čtverečních. Součástí je plně vybavená kuchyně, pračka a vestavená skříň. Nemovitost je připravená k okamžitému nastěhování. Dům byl zrevitalizovaný v roce 2022, a to kompletně od paty domu přes zateplení obvodového pláště až k rekonstrukci střechy. Tento byt je skvělý a perfektní je tady občanská vybavenost. V blízkosti domu se nachází mateřská a základní škola, cyklostezka, supermarket a dětský park Galaxie. Spousta lidí to ještě neví, ale kousek od domu se bude budovat nové moderní dětské hřiště. Tak co na to říkáte? Jestli se vám byt líbil, neváhejte mě kontaktovat a domluvíme se na prohlídce. Za Explicit Reality Tomáš Batík.